Fotbalisté Čáslavic v Sádku nastoupí v sobotu od 10 hodin na hřišti Boroviny Opatov k předposlednímu zápasu v první B třídě. S kapitánem a momentálně i asistentem trenéra Petrem Kilíškem hovořím o tom, jak se před hodně emotivně vypjatým duelem na Borovině cítí, protože přece jenom pro tebe, Petře, je to speciální záležitost. Takhle jo, ale cítím se úplně normálně jako před každým špílem, akorát teď se víc těším, protože jsem tady na tom hřišti vyrůstal, ale se těším, že tady zase zahraju, mám tady spoustu kamarádů v tom manšaftu, takže to bude takový vyhecovaný a myslím si, že to bude dobrý zápas, ale na tom nic nemění na tom, že to bude zápas jako každý jiný. Ono, nebude to vyhecovaný zápas jenom pro tebe, ale i pro tvého kolegu na trenérské lavičce Ladislava Hrváčka. Určitě Ladě tady taky bude hrát, tady na tom hřišti, pár let tady působil, takže pro něj to má taky takovou zvláštní atmosféru, takže chceme určitě oba dva vyhrát jako celý manšaft. Hlavně neudělat ostudu a podat co nejlepší výkon. Když to vezmeme z jiné stránky, tak Čáslavicím až tak o tolik nejde. Na druhé straně budou postrádat asi toho nejdůležitějšího člena momentální sestavy, momentálně nenahraditelného brankáře Luboše Dítě. Máš pravdu, bude to prestižní zápas, v podstatě derby. Luboš nám bude chybět, poněvadž jde na svatbu bratra, ale bude nám chybět brankář z Bečka. Zaplať pámu brankář, že se tam nebude muset stoupnout někdo z hráčů jako minulý týden a neměl by to skončit žádným fiaskem nebo ostudou. Na druhé straně ty jsi byl ale se svým výkonem spokojený. Tam jsem byl, to samozřejmě myslel v legraci, protože jsem toho spíš víc pustil než chytil. Tam mě se vyhrálo, no, byla to takový dárek pro Luboši, že si mohli zahrát. Takže objeví se momentálně asistent trenéra Petr Kilíšek v základní sestavě? Tak o tom asi bude hlavně rozhodovat hlavní trenér, ale myslím si, že jo. Pojďme nad tím zapřemýšlet ještě jinak, a to z toho důvodu, že ty bydlíš tady kousek odsud, takže není asi problém v případě nějakého zaspání nebo nějakých komplikací dorazit, když je zpoždění. Já myslím, že bych to měl stihnout, kdybych měl přijít po 4. Bude nějaká speciální motivace od tebe nebo od kolegy trenéra pro hráče? No, bavili jsme se o tom s Vladem a zřejmě bude, ale to si řekneme až před zápasem, klukům to sdělíme v kabině. A co se tak dává? No, já nevím, jestli můžu říct do ty kamery. A nějaký dobroty. Zápas pomocí internetové televize FC Čáslavice Sádek Stream budeme vysílat poprvé živě. Vnímáte to vy jako trenéři nebo hráči nějak prestižněji? Tak asi to v tom podvědomí těch hráčů i nás bude, že se to bude přenášet, ale myslím si, že při té hře na to nikdo myslet nebude. Tam bude o to, aby jsme tady udělali nějakou ostudu a hrát tak, jak jsme hráli teďka poslední dva zápasy. Dobrý fotbal, myslím si, že v tom neměl být problém. Myslíš, že to je pro klub takového charakteru, myslím amatérů, přínos, protože samozřejmě vaši konkurenti se nechali slyšet, že jsme se téměř už zvláznili. Tak mě je to hodně zajímavý, protože to nebývá vlastně zvykem nikde. My jsme na to všichni zvědaví, jak to dopadne, jaký na to budou hlasy. Výborně. Slyšeli jste exkluzivní slova kapitána Petra Kilíška před zápasem na Borovině od Opatov, který ještě jednou připomínám, vysíláme v sobotu od 10 hodin živě na internetové televizi FC Čáslavice Sádek Stream, takže od 10 hodin se těšíme na viděnou i naslyšenou. Pro televizi FC Čáslavice Sádek Stream David Kartochvíl.